Strana 10, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Opět spousta příkladů, takže si z toho děláme matematický diktát. A kdo se díval na předchozí video, ví, že v tuto chvíli zavíráte oči, já budu diktovat příklady a vy se snažíte vypočítat příklady rychleji než já. Jsme připraveni? Zavřené oči, násobilka a dělení, to je potřeba procvičovat stále. 9x4 rovná se? Pět krát šest rovná se 30. Sedm krát osm rovná se 56. šest. Třikrát pět rovná se 15. Šest krát sedm rovná se...

tak jestli ne, tak to chce ještě násobilku a dělení procvičovat. No a na poslední sloupeček, na ten se musíte podívat, protože já vám přečtu příklad, no a vy ho snažte se vypočítat dřív než já. 64 minus 8 krát 7. Tak trochu jsem vám napovídal. Rovná se... 8. Jak jsem k tomu přišel? Odčítání násobení. Násobení má přednost před odčítáním, čili odčítání, násobení 8 x 7, 56. Musím vypočítat nejdříve. 64 minus 56 minus 50 je 14 minus 6, 8. Další příklad. 69 minus závorka, 25 minus 13. Konec závorky, rovná se. Zase jsem vám trochu napověděl. Je zde závorka. Tu musím vypočítat dřív než ostatní počítání. 25 minus 13, rovná se 12. Teprve nyní 69 minus 12, rozložím 69 minus 10, 59. Minus 2,57. Vypočítali jste to? No a poslední. 90 děleno závorka 6 plus 4, konec závorky, rovná se. Znova. Tak a výsledek? 9. Takže závorka má přednost i před dělením. 6 plus 4, 10. 90 děleno 10 rovná se 9. No a pro jistotu. Opravdu pro jistotu se podíváme, jestli je všechno tak, jak má být, protože s plésce může každý tentokrát se nám to nepovedlo. No a vy tak, zamyslete se nad sebou. Počítali jste tak rychle, nebo rychleji, než já. No tak to je skvělý a mám z toho radost a pokud ne, tak musím asi říct, že jste násobilku a dělení trochu pozapomněli. Takže bys tím něco chtěla udělat. Co s tím uděláte?